Dobré boty, pohodlné oblečení, do nohou svižný krok a jde se. Kam? Mezi vinohrady na Podluží. Právě sem totiž zvou návštěvníky pořadatelé z Hodonínského klubu českých turistů na pochod slováckými vinohrady. Chodí se sem tradičně, víceméně na Slovácko. Třetí ročník vedeme už na Podluží, dříve jsme končili v Mutěnicích, nyní se končí ve sklepech na Nechorech u Prušánek. Hlavně trasy vedou z Hodonína, vedou přes Písečný dvůr Hodonskou Doubravou do Dolních Bojanovic. Tady se trasy větví, horní trasa je vedena přes Starý a Nový Podvodov, rozhlednu na Podluží. Spodní trasa je vedena přes Josefovské sklopy, Josefov a do Prušánek na Nechory. Trasy měří z Hodonína 21 až 14 km a z Dolních Bojanovic zkrácené 8 km a úsek přes Písečný 13 a 6. Odkud jste přišli nebo přijeli? Z Jevíčka. Z Jevíčka, jezdíváte sem pravidelně nebo to je letos vaše první návštěva? První návštěva. A jakou jste si zvolili trasu, jak dlouhou? No takovou tu nejkratší zatím. Protože nejsme zvyklí. No. A zatím se vám tady líbí jak? Je tady nádherně, nádherný počasí a je to tady pěkný. Turistika je jednak věc sportovní, jednak poznávací. Čili turista udělá sportovní výkon po cestě, ale obeznámí se s místním folklorem, s místním prostředím, třeba tady s výrobou vína, s kulturou lidí, jak zde žili. Takže má to dvě stránky a musí se na obě dvě prostě brát dohled. Velké výpravy i malé skupinky nadšenců přicházely na dvě startovací místa už od brzkého rána. Dobrý den, řeknete nám, odkud jste sem přijeli? Jsme z Prahy, z Dolních Břežan. Jak jste se dozvěděli o pochodu na Slovácku? Už jsme tady byli loni, z Mutěnic jsme šli. Je tady krásně. A zrovna dneska hezký počasí, takže to bude příjemný. Sunáme bundy, dáme si burčáček, vínečko. Jakou jste si vybrali trasu? 14 km půjdeme asi. A jste tady letos poprvé nebo jezdíváte pravidelně? Jsme zde asi po čtvrté nebo po páté. Vracíme se pořád zpátky, takže jako je to pro nás určitě dobrý zážitek. A odkud jsou ty přihlášky, odkud přijíždí? No všude možně, teď nám dali třeba Trnavu, ano, tady jsou nějaké Dolné Lovčice, potom Slovensko, to je Slovensko, potom tu byl Zlín, Plzeň, od Brna je to Vyškov. Dá se odhadnout, kterou si nejčastěji zvolí trasu? No, nejčastěji si volí 14-kilometrovou, to je takový ten střed mezi těma 6, 13 a 21 kilometry. Díky tomu, že měl každý možnost vybrat si ze 4 trasových variant, byly cesty příjemně a rovnoměrně zaplněny. Velké hloučky pak vznikaly tam, kde vonělo maso, polévka, burčák, nebo k poslechu hrál cymbál či harmonika. Jsme rádi, že tady tuto akci máme, protože je to jedna z mála pro vinaře tady u nás v Dolních Bojanovicích. My se snažíme připravit především to zázemí, takže my máme vždycky schůzku s vinaři a oni se nám nahlašují, děláme mapečky, aby byly ty sklepy označené. My tady máme spíš malé vinařství, takže má to takové svoje kouzlo, že je možnost prohlédnout i takové ty malé sklípky nebo i různé rotundy, ale myslím, že aspoň tak, co slyším, takže se to tady turistům líbí. Ten, kdo chtěl poznat a zažít na vlastní kůži krásy Podluží dostatečně, zvolil nejdelší trasu. Přes Starý a Nový Podvorov a kolem rozhledny pak dorazil do cíle vinných sklepů v Prušáneckých Nechorách. Pro méně otrlé turisty vedla trasa z Dolních Bojanovic přes Josefov. Obec Josefov je zapojena tím, že je členskou obcí regionu Podluží a region Podluží je partnerem Českého klubu turistů, který je pořadatelem tohoto pochodu slováckými vinohrady. Co všechno může turista, který přijde dnes do Josefova, vidět a která místa může navštívit? Tak vidět může především vinné sklepy v Josefově, tradiční budy, jak tomu říkáme. Vinaři tady nabízí samozřejmě burčák, víno, nejrůznější pochutiny domácí. Přestože už je čtvrtý ročník, tak jsme furt ještě na začátku. Budeme tomu rádi, když to bude pokračovat, protože ta propagace vinařství a toho turismu samozřejmě k tomu našemu regionu patří. Počasí bylo už od rána takové, jako by si ho organizátoři objednali. Mnozí návštěvníci do cíle nespěchali a vychutnávali si jednotlivé zastávky i cesty samotné. A tak bylo na konci ve sklepech v Nechorách rušno ještě dlouho po setmění.